Ahoj lidi, zdraví vás Vanty se Suby a dneska si povíme něco k jedné grafické kartě. Konkrétně tady máme model od Asusu a jedná se o Radeon RX 480. Jedná se o novou generaci grafických karet a tahle 480 se pohybuje v ceně kolem 9400 korun. A je to karta určená pro hráče, rozjedete na ní vlastně ty nejnovější hry na plné detaily ve Full HD. Tato karta je osazená 8 GB GDDR5 paměti, které běží na 8 GHz. A po vzoru všech Strix produktů si můžeme všimnout, že jsou tady 3 aktivní chladiče. Co se týče konektivity, tak kartu napájíme jedním 8-pinovým konektorem a připojit k vašemu monitoru lze pomocí HDMIčka, dva konektory, nebo DisplayPortu, taky disponuje dvoma konektorama, anebo pomocí klasického DVI konektoru. Jednou takovou zajímavostí u této karty je, že k ní můžete připojit pomocí dvou 4-pinových konektorů vaše větráky v caseu a vlastně ve chvíli, kdy ta karta je idle a nic nedělá, tak se otáčky vašich větráků sníží, což samozřejmě snižuje spotřebu a omezuje hluk. Tato karta si samozřejmě poradí i s virtuální realitou a součástí balení je GPU Tweak 2, což je programek, který vám umožní tuto kartu ještě více přetaktovat a dostat z ní ještě větší výkon. A součástí balení je také XSplit Gamecaster, který je známý všem streamerům. A pro ty z vás, kteří si třeba rádi tuní svůj case, tak tato karta vám umožní nastavit si barvu podle vaší libosti. Pokud tedy uvažujete o koupi nové grafické karty, tak určitě za sebe mohu doporučit tuto Asus RX 480, která díky podpoře DirectX 12 a 3 leté záruce bude vaším dobrým herním parťákem i do dalších let.